Jo, čau lidi, jo, that's right, jo, konečně tebe na YouTube já po 10 letech, nazdar! Jo, zdravíčko jsem byl kapičko, dneska jsem tady, já zase na mém serveru, tady dáte Minecraft, proč to zase nezaznamená? Teď se nebo ať to zaznamená, ano, to zase nezaznamená. Chci si tak koukou ráno, pane večer, na to zase, protože, takže jo, dneska to bude zajímavý. Dneska už konečně, já si říkám, že čtvrtý stream. Uděláme tady to mapy a já si říkám, že čtvrtý nebo skoro pátý stream. Ono, hele, nějaký jsme nabrali, nějaký tady nechám. Prostě o koně, nice. Vytrkli k mori. Ježiš, Maria, já rovněž hejtuju. Kde jsou zrovna skalní? Ale já to tady trošku přemnožím, ne? To tady trošku klekokilno. Já to tady přemnožím ještě jednou. Tak, nice. Já 9, ok. Hej, jde se projít. No jo, 2 staky koru projít, neříte. A dámy a pánové, musím vám ukázat jednu věc, která je úplně bábě, jo? To vám musím ukázat. Ok, už máme skoro 300. Hele, dneska jsme možná mohli hrát ty titány. Ale první věc půjdeme do, jo, oblík jsem se, ale to mám jsem skoro furt na sobě. Nevím, Takže vám to chci ukázat, já vám pořád z toho vyhodu. Hejlbaky si zatím tady můžeme jako odložit, to znamená pár netherrightů, teda netherrightů mám. Vezmeme, 2 staky by mohly stačit. A to rozhodně vyházet. Ne, já jsem ho mám použil tam, já jsem byla na to, ale dobře. Ale já jsem si tady vždycky věci nechal. Ano, hodně s tím plítva, to se budem. Tady prázdná česká, že to tam rovnou hodně, nebo víte, co je v kterém. Takže druhý mending, který mám, dáme pánové, na to, že mi rovnou mám mending. Nemohu mi tam být třeba diamant, který se potom spojil a ne, prostě. Nebudeme dělat cestu k Petrdovi, ale něco vám fakt, to uděláme někdy, ale teď bych to nedělal, ale fakt mě to musím ukázat. Ať jsem byl v Nedru, teda v Endu. Já ti pozdravím, Petrda, protože jsme tady s Petrdou, nazvá Petrdo. Já tady to trošku explodovalo. Petrdu kanál tady dávat nebudu, protože tady není, takže Petrdu kanál bohužel. No ale, tady je další nether portál. Ja, kamo do psí. Dobře, tady je můj nether portál. Ne, to je, není můj nether portál, tohle, ne? Tam to je můj nether portál a tohle je, protože tady je ten nether portál, ne? Tak máme nether portál. Kdy se mu. Což je mega OP, že takovej kousek od zemi máme nether portály.
Takže jako to nebude tak muset být tak dlouhý. A bude to celkem dosti krátký. A dáme tak, tak. Jo, hej, tak tohle ledu bude potřeba sakra. Podle sníčem, tak. Bude to jednoblokový. A my máme tlačno, já jsem se nevzal tlačit na kus blbca. Mrdy, já jsem se nevzal tlačit na, tak nevadí celkom, ale... Ale jak my to tady uděláme, protože to bude do kopce. No. Říkáme něco, že budu používat raketky tady na těch schodech. Nádherný. Nádhera. Oh yes, přesně tady na tohle. Tento block, tak. Tak, tak, tak. Ale udělal bych mu to možná trošku dál, aby... Dáme pánové, jako tady se to zastavit, teď to tak, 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 a tak. Já samozřejmě tady... Jaký to tady můžu dělat? Najdámo, ty schody budou se dělat, aby... Počkej, no, já myslím, dva bloky tady se dá. Tady to bude ještě blok. No, ale já tady to budu muset nahoru. No, dobré, tady. A tady se jako zastaví. Jeden blok, prostě tady. Stavuje se ho, ale... Ne, proč se to sakra stavil, když teďka stejně celý budu překopávat. Jako na drak se musí hodně rychle, že to je škoda. Aby tam měl nějaký jo, lol, tady to je zničený, nevím, hodně. Vot se takhle, tady zničil. A ne, já jsem se zapálil, no prčiš. Rozumíme tohle. Musíte mi do chorus pro ten, co se nevzal, že jako. Tak já normálně zabil, teda, bral Chorus Fruit, protože mám Chorus Fruit farmu, že jo. A prostě, víš co, já jsem neměl jídlo, jak jsem si vzal Chorus Fruit. Já neměl jídlo, jak jsem šel Chorus, a prostě já mám třeba dva stack, já jsem si ho prostě vzal a... Možná, protože mi to dává ten. Takže jako jít. On ne, kamaru, tak to bylo opa, hele, já tady dám ještě takhle na poslady, já, nice. A teď mi to vůbec nechává, tady jsem si dal blok. Tady nic, tak. Hej, tak tohle mě nebaví. Hej, tak tohle mě bude tak strašně nebavit, že ani nevíte. Dobrý, mě bych si vzal, že jsem se. Tady máme ice. Hej, my s hysem máme. Máme nadher portály hned vedle sebe, takže já už mám tady napsaný na papírku, už mám souřadky Petrovýho nadher portálu, takže úplně v klidu, a tohle už bych možná stěžil. A tady, ať už si s tím, on, to už je jeho business tohle, ať už si tady s tím dělá, jak co on chce. Dobrý, já mám tady prostě takhle. Ukopnout, jako tak výšek, decentně, tak, tak, tak. Ne, au, dobrý. A já bych tady stavět, tak, tak, tak. Takhle, takhle, takhle. Děláme ten nether portal takovej kousek od sebe. A hotovo, a prostě to máte. Ale dámy a pánové, já jsem si chtěl předělat nether portal. A to je problém. Thank you.
byl zvuk, ty vás. Dobrý, pak to tady někde dotěžíme. Teď tady prostě musím udělat tak. Tady udělat tak a prosím, hej, já z velkých hlubin prosím, ať mě to spavne na stejném místě. Dobře, by to bylo dobrý takhle mít nezir portál, no. Uděláme tady prostě takhle nezir portál. No je, to vůbec nevadím. Nebo až tak můžu udělat jako real takhle, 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 takhle a má to nezir. A ten normální default nezir, tak to nahrá. To já tady nějak musím být takhle. No a tam ono je. To je zbytečný. To je zbytečný mur. Ok, já to musím normálně. Víte co, dáme pánové, já klidně ukopu tu střechu jenom, abych tohle mohl mít, dáme pánové. Protože tohle je, jak Mori má flexbolok, tak já mám flexportál. A možná bych to ještě jako takhle, jako tak, vysvět. Oh, tak tohle dám. To bude dělat takovej bordel. Oh yes, tam je pár vás, tam se tam prostě spadnu, nice. Ale, jo. Přichází ta horší část. No i potom cerouku, kde bude napsaný husa, ale proto potom půjdem. Lomeno, Damon. Dve, lomeno. Lomeno, Gamemore. Survival? A prosím, ať je to teleportné. Tudy, když půjdu do... A on bude problém. Jest tam, ale to dokonce i vyjde, že my tady můžeme jít normálně takhle cesty dolů. Nice. Dobrý, takže dá se rodit to. Prčky, já jsem si měl vzít ten, kámo. Já už jsem si měl vzít tu cedulku. Bys už, tak jsem si měl vzít tu cedulku. Já dám cedulku i Hisamu. Ať užívá. A já tam nechci. No, já mám si tam dát. Šup. 1, 3, 2, 1, 9, 5. Tady se jdeme takhle. Jako je to trošku nepraktický. Yes, a pak vidíte, tam můžete to jako tak nějak hysa. Tak. A jdete. Já ještě tady čtyři. Pojďte. Oh my god, já budu v hlavě, ok, jsem mrtvý. A byl mě piglin. A jako bylo potřeba 20 a já jsem si vzal tyhle dva stack, no nice. Co to jsme udělat k tomu, že? To je dobrý nápad, dát to k sněhu. Ani. Prčit moje raketky. Dobrý, toho nedraku jsem taky hodně přepísk. Já si jako mám 5 těch, jo. Mám na to zabít znova Ender Draka, to real.
Takže... jo, on je v svojí zombí Piglin farmě, teď si myslím, protože ho teďka miliardakrát zabil Piglin. Ale dneska fakt jdeme na to, takže já už si jdu tady vzít věci na to a jdeme stavět. Můžete mi vidět tohle, aniž by se... Zničí se ten portál, dámy a pánové? Jo, já jsem zničil, no tak já to zničit. Ještě nám bude menší F4. Proč mám na... Kámo, dámy a pánové, tohle je nejsilnější krumpář, protože já tam mám šarp. Kámo, proč tam mám šarp na 3? Já nebudu pokládat prčí. Tak. Tak ale abych nešel do... Tak, jen. A přesně proto to je, já se tady zatím takhle udělám podlí. A dneska bude dlouhá noc. Trošku seká server. Jako víte, jak jen decentně, znáte to. Zdí se. Ahoj, CS, na jakým serveru jsi? Free Fortnite D. Jakože mám jít hrát Fortnite, jo? Kubák, jo. Jako Fortnite, kámo, nechci úplně. Já jsem Fortnite hrál jsem od 4. sezóny, čerpr 0, jako čerpr 0, ale jako, já ho nemám teď ani nainstalovaný, takže jako víte jak. Já mám 60 obsidianu! 60 obsidianu. Tam mám 60 obsidianu. Lol. Já nevím, stavě tamto. Já jsem tomu nechci opadávat. Tak jsem zase... Kde? Ty vole. Protože by se lagnul server. Já jsem si sklidnil, protože se lagnul server, no tak já nemám tak přesně teď odteď. Proč se tak nevybuchne, kámo? A hlavně nevím těch zvířat, to by byl tak strašně... Jo, ono se tím znám, co je. No, stačí tři. Takovou stáji děláme těm zvířatům, víš co? Takže tak, že to nějak tady... Hele, já bych chtěl, no strašně chtěl líst. Jdeme si pro lejev. Taká, co? To je hmara. Já nevím, co mám dělat. Come on, lol, já fakt vůbec nevím, kde jsem vzal těch 4 za obsidiany. Já hrál Fortnite do 4. sezóny, ale jako už nemám, no bohužel. Free Fortnite. Fortnite. Asi tak, jako já nemám, no, Fortnite nemám nainstalovaný teďka. Momentos, ale já bych strašně rád, dobré. Jež mám tady nějaký, no. Kudzarkou, please.
celý armor protection 4, teda. Mám celý armor protection 4, a prosím tady celý sběr. Dobrý, já tady... Já no... Já si... Já víte co, já si musím na sebe tu elektru. Ne, vlastně ne, mě se zničila helma. Proč se mi zničila, dobré. Ejder nikde se už nasrra, jo, tady jsme 16. Ten dárka uklíč půjde na těch hit, co dá ráno, prosím. Hej, já teď asi nebudu dělat flex blok, jakože tady dám diamond blok. Protože, víte, já stejně nemám tolik kde já a asi bych zase stejně, když ho budu potřebovat, tak... Tady nic, tady. Tady, no jasně, mě skřípají, protože to jsou skřípáce. Ten silk, tak... Super, já mám... Silk... Tou... Dvě knihy, možná tři, ale jinak jako on nechá, oni zase budou umírat, pryč, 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 ať neumíraj, ať neumíraj, uhni, ať neumíraj, protože jsme na ok, pojď sem. Třeba já to číslo pro něj musel ale najít. Ale třeba já chci víc jak. Okay. Hledám knížku. Já mám plnou plnou šest knížek. Mám plnou tisku knížek, já mám zavrat tady. Je, že tady. Já mám tady ještě nějaký silk tak. Já mám tady ještě jeden silk, já si to spojdu. Je to v klidu. Mám ještě jeden silk. Spánky, protože jak jsme mi hantili, tak já jsem si to celý vydal. Tak já k němu doletím, víte, jak nebudu žádnej chráp a nebudu se divovat. Víte, co mě už je to teďka v celku jedno, já mám ten vás, takže jako já tam doletím na to srádeš. Kde seš? No, jsem tady, hele. To mi už to udání. Takže to co kdyby na tom bylo třeba protection 1 a já, tak já už asi musím. A na tom je protection 1 a já, si. A já jenom. A tři diamanty silk touch je dobrá cena. Tak letíme. Jako já chtěl dát těch pět, ať mi zaplatí, jenže vůbec nevím, jak on je na tom s tím, ale že jako... Mám mu radši, ale třeba platí málo, ale... Pro něj pět, teda čtyři, teda tři dvě. Jsou hodně, takže jas, ale asi jsem měl dát možná těch pět. Protože silk touch úplně není věc, která je úplně hlavná. Jako neříkám nic, jo, Mand prodává Mending, ale Mending ani nemám, jo, na to se by se tvé prodával, jako. Mě prostě nechci tvé. Tak nice, hele, já jdu. Mě bych mohl prodávat tu knížku. Typa, jako. Už mám na další diamond block. Necháme. Tak ale už mám dva diabla.
boky. Protože ona to zabírá místo, takže... mám dva dia, bloky a dva dia, nice. Takže tohle už můžu ukončit, ale tohle bych si rád vzal. Fanoušky, ano. Kolik to... No jest, ale já tady zkusím pár z toho, takže jako... Hej, já bych to obral úplně o všechno, kdybych si řekl těch pět. Ok, hele, kam dáme, pánové? Jdeme tady. Buď máš dva. To znamená, jen na... Ne. Tak. Takže já jsem úplně nepochopil jeho logicky, ale... Já to myslel nějak, já jsem nepochopil, ale... tak si tady musím stěžit, to tady nebude ještě sami. Ale ok, já bych jim ty videa udělal úplně stejný. Aha, já je zrnavá, do prdši. Takže já jsem úplně nepochopil jeho logik, ale... Jako lidička, no to nedává smysl, když on chce meč a dal... What? Já nevím, já mám prostě obrácenou logikou, prostě to nechápu. Já mám... 8 dia. Jsem ti dal 3... Aha! Aha! Dobrý. Dobře, nějaký ty hej bloky tady někde je, jsou tady hej bloky. Já mám tady ještě jeden soutaz Infinite Power 4, jako mám tady hodně dobrý ty, no. Web Strider, která je fan drsky. Ale máme hodně toho Blaze Rodu, takže nebo Blaze Foundry, nebo jak ono se to jmenuje, takže... Tady ty knížky tam kam půjdou, protože... Bojím. Tady tohle, ty leaves, ještě, ještě můžu uložit oak a dark, ještě nechám, ještě nějaký dark, typám těch oak fakt a dark vůbec, vezmem oak, hele, nebo ani nevím, jestli na to vezmu, ale nebo když to vezmu to takhle, měl jsem materiál, ale on to tak držel, není vůbec to znat. Ne, já jsem zevnitř to prostě. Vám stále. Tady jenom kolem toho, už to je tady ztratil. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Ale co je tohle? Dark Oak Leaf? Aha, Dark Oak Leaf mám celkem hodně, když se tady projdu. Jako, dáme panové, já si počkuju něco podívat, co je pozdě to jmenuje. No, trošičku jako fakt decentně. To jde poznat, takže jako... Jo, tady to mám, kde to nemám, kde to dám takhle. Ano, já to dám tak. No, já to dám tak, dáme panové, protože to dám mega. I já to nechci tohle, tohle, no. Takže mám, tady tohle zničím. Tak. Tady takhle, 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 takhle. A takhle, takhle. Dobrý, nice. Tady dáme nějaký ty, takhle. Tak, tak, a... Dobrý, mám to tak. Takhle máme, hej, tam tady ještě... Vůbec pozor, že tam jako je to vidět, že tam je nebo není, ale už takže, tak bych to dal, ale oni se tam můžou chodit, takhle jako k sobě. Tak bych tady dal takhle jednu kládu, prci. Takhle. Jako, jasno.
jsou tady ty hejbloky. Nemám vodu, musím si jít prvno do prč. Super, dobrý den. Kde je ten Petrda? Kde jsi? Kde je vole? Já jsem viděl jít, kde je? Dobře, jako jadro nám zase extrémní mrdá. Pak tady bych ještě vzal water. Vody tak. Nechce kde jsou. No je to takhle nevíme. Ale nechce kde jsou. Vole, klidní se. Tady vody. No tady takhle vodu. A jako musíte znát. To je takový malý výběžek, to není vůbec, proč jsem to tady postavil, že není. Dobrý, oni také? Ne, oni mají slám, oni nevím co oni. A to nám má prostě takhle. Takže, jako, nevím to asi, že jako real spatit, to tady. Takhle, otevřu. A já jsem že takhle jsem možná i kvíl, že? Ježiš, mě tak to mohlo dopadnout velmi špatně. Tak, myslím, že to tady volně pobíhat. To ne úplně volně, ale hoši, já to tady možná ještě rozmažím. Možná, tak. Uvaž si, to bude krafno, co bude, ty vole. Takže vyrobíte to tak přehnáno. Dobrý, takže tady ještě takhle, tak, tady. Jo, tyba, to bude zase levno, až tady trošku projdu, dáme panové. Ne, že bych chtěl jako levly, víš, já to určitě tady najdu kvůli levlu, určitě. A já bych nahoru, tak nice. Pojďte tady, prčit. Pojď se vám sem nechce, tak já vás tady trošku pozbudu, no, jestli jsem šli. Je to jako není to úplně z nejlepšího, ale tak. Dobře, tak jdeme tam. Ale nějaký styků mám, třeba 9, no, nějaký nic moc. Čekal jsem to trošku ví, ok, tady jsem mi. Jako, no, já mám tady skoro 2 staky tohohle. Je, já vůbec nevím, co teď jako tady budem dělat, no. Mečknu k bokem, koul, ok, a problém, kurzo,
Curse of Binding. Really, mi prodáš enchant Curse of Binding. Tam to je třeba nejhorší enchant, co se a jde. Ty nemáš hlavě v pořádku. Asi měl by měl být celkem skvělý, ale nejsem. Ok. Už tady nejsou. Wait, what? Prý, tak mě stresuj, co? Hele, jako... Jakože... Oni to nemůžou projít, doufám. Ale jako... Včera se fakt hodně, jako to o tom žádné. A já nevím, to je vlastně dám, ježišmarja, ne? Já nevyspanu vlastně dobře, jak to tady. Já jsem říkal pečka, že je mega, no. Jediný, co jsem po roce to pil, tak já bych na tu lahve pavil. To je 3 hodiny zase. Tady potřeba lomeno dělám hra. Crafty, potřebovali bych. Já nevím, jak se to crafty dáme, panové. Takže... End portal. Počkej, end portal co? Frame. A tady někde. Tady není. Ok, dáme panové. Tam běž, ale kdo ti v tom brání? Však nikdo ti v tom brání, hej, hej. Tam kde? Dobře, to bylo fakt vůbec nesrozumitelný. Vindikátor, tady je prostě vindikátor. Dreading Stone se to jmenuje. Yes, a z něj je, nevím co, ale... The Rotten Flesh, no tak ty vehej Rotten Flesh, no kámo, tak ty jsi můj favorit, kamaráde, teďka. Počkej, kolik mi zabrá za těch 32? Tam je pánové, ukaž. Co? Ukaž. Teď tam vyjdu. Tam nejdu. Driving stand. To je rozhodně video, kde je. Teď prostě, ne. Kamera moje pánové tohodle, tak kámo. Teď já nejlepší, že jsem mohl chytat od něj. Vele, to jako... Drží se. Stává, kámo, už máme nekonečný zdroj lapizot, tak ale... pak bych tady, hele, udělal ještě tady pár obchodů s ním. Já vím, že jsem to... Ne, já
odkaz na ten portál. Nejdu tam teď. Je to asi... bloků. To byl lapec, jo? Ale nechce, nechce. Takže škol, hele, koul, nevím, proč mám úplně koulu, ale no. Myslím, že tam nějaký najde, jako víš jak. Ok, hele, jako... já fakt teďka nechci do toho medru, petrda. I trochu soudnosti a... no ty vada, mi padne 5 kolů bloků, jako to si myslíte, to je 10 kolů bloků, jako... tady to je dole budou kolů prostě, ale ok, já bych to teďka asi všechno prodal. Nice, hele, pocám, to si sem, yes. A jít, tak máme 12. Za Iron Man. Vy chápete, že já mám víc Iron Man toho on to lesnu. Máme dobré, on to lesnu. To mám really tyrant, ale... já nevím, jestli to chci plýtvat, ale tak víte, jak trošku to vyplýtvám. Takže je zůzor. No dobré. Já bych je to trošku ještě. Okay. Hele, já tady najdu... tak dva... ty bloky. Takže, nic mě nevzapšil. Takže to. Ty dokoná, no máme 20, dáme panu 20, no tak to je mega. Co? Kde? Co? Dobrý, já jsem si něco koupil. Hele, ty prodáváš ty bookshelfy, já dám... hele, kam? Co jste ty? 10 bookshelfů. Uvidím, more. Ok, halo, co mi jde držit? Tak já se upgradenu. Jdu se teda podívat, co teď. Ty mogi, ty vole, ten má blbý jak... hele, dámy a pánové, teďka bychom zase hrali. Kamu lanterny, lanterny mega chce, lanterny se mi mega líbí, kámo. Ty seš dobrý, protože prodáváš lanterny. Petrda. Ty vole. Tady. Kde je? Prdele. Tudy, petrda, kurňa drát. Tady, tudy, do... tudy, bo, kurňa drát. Kus debila, fakt, že to je prostě kus debila, já fakt nemůžu za to. Tudy. Přes vodu. Přes vodu. Tak, ale.
Vad är asper? Nice. Je tam nether blok, co jsem dával, takže yes. Tam les a hotovo. A pak ještě jako ven malým tunelem a ses tam ten noob ty nether bloky jsou pod vodou ven do takže. No. Jako... No, hele. Měl jsem se chtěl flenže. Daleko. Třeba... tisíc bloků. Pustí. Tisíc. Tak co? Je to 28. Ale jo. No, takový kousek, ty vole. Je tam zase. Na půdělí není. Dobře. Se prostě respawnujou. Jako takhle, kámo, ty jsi, jo ty, jsi tak automaticky přežil, protože prodáváš lanterny a mě se mega lanterny líbí. Takže ty jako jsi teď automaticky přežil. Prosím, kámo, mending. Jestli teď kámo budeš prodávat mending, tak ty vole, ty nemůžeš nikdy v životě. Jestli ty budeš prodávat mending teďka, vezmu ti kompas. Já nechci znovu kámo kupovat kompas, víš kolikrát já už jsem koupil kompas, teda počkej, ale hodinky jsou dražší, to znamená, že když jsem nikdo nezná, musel kupovat mým. Moje emeraldy to bylo, no tak jdu výborně. Tebe jak to může přišel, aby se podělal tebe, co to je? A nikdy to nevím. Hele, jo, jo. Ale kámo, otázky vůbec nejde sem, kámo. Hele, můžeš se ještě upgradeovat? Jo, ještě mám se na dobře. A já pak nechci do nadru. Teda jdu jen ty vole. Jdu za mnou bude spektátor, už se. Survival, ale, hele jo. Nechci vůbec to nové upgrade, ale jako víš co? Přijde 4, jo, dobře. Jo, tak jo, jo, tak jo, jo, musí to být. Teď se jíbo, o, hoši. Dobrý, tady někdo zlevnil, kdo zlevnil, že ten zlevnil zrovna, okej. Já jsem byl dva irony, tyba, zase mi zbyly ty dva. Jo, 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 blízko.
to není vlastně docela dobré. No, já se potom na ně teleportnu, já jsem mu tam nechtěla hledat. I teda on to upgrade na ten a přece tak se mu to najednou změní. Je, což já ne. Ještě dva, ok, to si vlastně koupím. Ale co ty? Takže si vidí na začátku, ok, ale já už koupil. No. Rychle. Tak, hele, já bych si rekoupil, já si koupím 12 kompasů, chápeš, more? Zavním. Name tag, proč name tag, ty more? A teď je konec s tebou, jo? A je tak to nám tady strýská. Jako... Ty neprodával on ty lanterny. Kamaj si prodával, ty jsi prodával lantern. Ne, kámo, on prodával ty lanterny. Dej ty zvuky nahlas, nic není slyšet. Sorry, ale ono to tak prostě... Můj mikrofon very good, no, takže já to nevím. Tak můj mikrofon je fakt dopadne. Ale... ty už tam. Já v tom nemám vůbec. Jo, zase na 49, no tak jako. Já, ale tady kraftíme. Já mám vlastně. Teda pět emeraldů, tak je to hodně. Tady prčí tvé. Tak kraftíme. No, ale chtěla jak se to kdy hodit, no. Kuch. Mám founder. Mám jednu ten. Tři to. To je něco, nebo... Potom bych se mohl udělat nether portal tam, ale... Já už to mám připravené, jenže s ním ještě nemám cestu vůbec, takže... Ani vadovou vesnici. Já tam našel asi tři. Vadový vesnici. Počkej, lomeno, co p? Petrda. Au. Ale počkej, ano by to možná mohla být ta sráma. Protože... jo, to je ta špatná. Petrda. Kámo, jsme zase u toho, ty vole. A já vůbec zase nevím. Takže... Tak jako... Asi nic z něho zbývá, no, to se vydám. Takže já pak vůbec nevím, kde to zase je. Já ho tam rýl za tom teleportu a řeknu mu, že to nemůžu najít, tohle to je čistě ryba. Pořád tam tyhle kde ještě je.
si tam potom udělám portál. Mám to teda. Vlog, ale víš jak. Teda se to vykrastit. Jezda, dobrý. Myslím si, že vyrfám na obou a to jsem se čtvrtku, takže nic. To zase není o tom, že bych přežil reflex, ale dobře. Ale 42, tak to zatím asi stačí. 4 položím za... No, no. Ježišmarad, co nám spadlo. Jste koukal do chatu a teda nám se kvůli tomu spadlo nádherný. Tak, nevím. A já jsem si musím nechat. Když jsem si tady vytěžoval Sandstone. To jsem si tam. Oh, já jsem tam. Jsem tam. Ale já půjdu asi zpátky. No, tak ne. Tam ještě to je, že prostě to jsou takhle ještě vlastně. Tým prv. Dobrý, já tady nebudu plýtvat své. Já jsem si myslím, že tam vrpadne. No ale já tady se jsem to ještě budu. Teda, to ještě. Ok, hele, živýho lul. Uvedají si věci asi víc. Ježiš, já jsem použil dvě, no dobře. Ať jdem nahoru. No ok. Myslím, že jsme tady dlouho nebudu na čítačem. Jako můj PC je dobré, jo, jenže hruba nezvládá, že tady lítám jak blázen. No má než dvě to načítá, jo, jenže. A ještě to MC, jo, že to celkem baguje, ale jak to. Já nejednám a jenom, ale dobře, nejednám. Ale já to asi kašlu, teleportnu se na toto patrda. Tak to bylo a je. Z něčeho tady bude to mít naši.
OK. Hele jo, a teda, první věc, co si chtěl říct. On nebude farmář, on bude pořád farmář. Nic nedělá. Teda vlastně dělá, asi dělá, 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 dobře, dělá. Ale, no. Robu e-fungovat. Už to ukážu, ale tak. Ne, kurňa, dra. Nádherný, nádherný, nádherný. Ty hajdaláka, vole. Ty hajdaláka, ne, ty hajdaláka. Nejde to teda. On zle měl zrovna lepší zále. No, jdeme vám hezky do zkátky, tak, nice. Já mu rozvíjí tu postel, tak teda. Postel mu zatím tady, ale položím. No, on tam půjde teďka dolů. No. Jde dolů. Jo, zde, zde, no, víš. Kde je jeho místo? Nice. Leží. Ty zderila! Nebo to prostě všechno bylo ještě jednou, ale. Už ať může chodit nahoru, ty vole. On tady potřeba... Kámo, ty nemáte. Víš, kde je tvůj úkol? Vem si tu po... No, bude si pro tu postel. Kde je tvůj úkol, vole? No, zalehni, vole, do té postele. Tak seš ty zdebilá na tebe kašlu. Oni si to sám tam půjde. Dva, nemůžu se tam třeba dojít do té postele, prosím. No, konečně, ty vole, běž do té postele. Běž do té postele, rýš! Do té postele, pro... Kam vlež do té postele, ty malý... Jak si tam ty kokot? On tam vleze. A vlez tam! Jo! Dobrý, teď se tam hlavně zastav, vole. Dělej. Dělej zastav to. Dělej, prosím, no. Ale dobrý, no a teď to zastav. Zastav mě, no nice, a teď můžu zničit, tak jo. A no, můj postel. Vyberu nic na stále. Ale proč je pořád farma? Ale pořád farma. No to bude zbytečný, ale pořád stejně farma. Já nevím, kam to má nějaký bugly, ale pořád farma. No to se tak, jo. Nice, no zero fire CC, takže já už jsem dostal na to, co teď budem dělat. Oh, ale tohle mi to ubralo jenom půl lápka, to jsem letěl fakt real sem hlav dolů. Já jsem dostal nahoru. Nádhera. Tak nádhera. Co si nedraje? Ok, já mám takový přesně řekněte, prosím vás, na souřadky. Dáme action. Podíváme na souřadky. Míru 14. Jdeme tam, tak dají. Takže já si tady napíšu... takhle, dáme panové, musím si tady napsat. U toho si napíšu P, a kde si napíšu... Souřadnice, počkej. Takže, minus 14, minus 14, 54 a 32. 32, jo,
sebe reels, tak... tak do, jo, to jdu do plusu. Jsem v plusu, ale... tak kámo, my jsme sebe takovou dálku, jako vy to možná nevíte, protože... nevíte Petrovi souřadnice, ale my jsme sebe tak strašně daleko. Kámo, tak tolik ledů určitě nemám, jako. To jsem taky chtěla říct. Lomeno, Gamemo, Re, Spektátor. Jsem seplou F3. To znamená. Hej, musíme najít Petrův nether portál. Tak jsme ho pečujte. Jak on to přesně má? 72? Chyba 70, on to má v téhle výšce. Ale něco tam musí být špatně. Něco je prostě jiný v tom metru, na 100 milion procent. Ale co tak jako... jsme v mínusu, musíme zase do plusu. Extrémní... Takže to víc, co to se... Jo. Třeba to tady jiný způsob dá nahoru. No třeba 244. A to je třeba 249. 244. Ale 500. Tak jo, a 500. Co se stalo. Počkej, já jsem našel netherite. Počkej, halo. Co se teď stalo? Počkej, teď je 14, to nebudem teď úplně řešit. Tak, ale tím nahoru. Jsem opět roku, to je nádherný. To je strašně nádherný, okej, a není to tady. Ale tam, jakože, wait, destination. Co se stane, že bych mluvil na Gamemoda, na The Creative, a jsme se net, šli do Kino Drive. Takže to znamená, že jsem Gamemoda sám někde na Drive. No, ale to jako what? Já jsem mohl najít na Drive. Jak jsem mohl najít netherite? Jak jsem real mohl najít netherite? No to nebyl netherite, ne? Rameba. Ok, Rameba, no ale taky já vůbec nevím kam. Vůbec se v tom nevyznám a vůbec nevím, kde je Petra. Jakože vůbec. Jako je dobrý ahafo, jak jsme se potkali s tím vysem, ale... jakože, nevím, vůbec nevím, kde je kam. Ale že vůbec. Ale okej, no. Okej, já se dovedělám na YouTube, jak se dělá. Co se vydalo? Nějaký nový videjko, ale to nehodí teď. Jak pro... po... jít se
od heru. Ty prči, dělej. Si pro vás připraven. Abychom se vůbec mohli dostat k způsobu jít na lepší způsob lávy. Vyplníte tyto dvě kostičky, zalijete to vodou, vytvoří se obsidián a pak pokračujete tím, že tady na kraji dáváte mít. To je krásný, já vám ale doporučuji, abyste si do netru vzali s sebou flint and steel. Nyní jedna kostička v netru se rovná 8 kostičkám v normálním světě. Což znamená, že pokud v netru ujdete jednu kostičku, tak by vás to portlo o 8 kostiček v tomhle normálním světě dál. To stejný platí, pokud ujdete dvě kostičky, tak vás to portne o 16 kostiček dál, pak o 4 kostičky a opět 8násobek, což je 32. A tady to máte hezky ukázáno, že pokud ujdete 10 kostiček v netru, tak 80 kostiček vás to portne v normálním světě. Abych vám to názorně ukázal, tak řeknu, že jsme na souřadnicích X0, Z0 a Y souřadnice je výšková, tak... Kámo, tak ten... Počkej, tak jsme jenhle to. Tak počkej. Světě dál. Takže, dámy a panové, jedna kostička v nedru. Kámo, jak mu tam půjdu? Říkat dál, já se to zvedej tak. A nyní můžete vidět, že jsme na stejných souřadnicích, což znamená minus 1 a 0 podobných, což znamená, že ten portál se vygeneruje buď to na těch stejných, a nebo pokud mu v tom něco brání, tak co nejblíž to jde. Tady máme lávu, takže to bude asi tím. My se vydáme nyní 100 kostiček tímto směrem, kde poté vytvoříme další portál. A jak víte, pokud budeme 100 kostiček,
do toho prvního portálu a jelikož nejsme v kreativu, tak to trvá o trošku déle. Zde v nedru si uděláte truhlu, do který si dáte vaše věci, ale ještě dřív zničíte jednu kostičku, čímž deaktivujete portál, můžete to klidně vrátit. Dáte tam vaše cennosti a poté se budete třeba zabít, uděláte si pěknou koupel, tap tap tap. A teď, když vlezete do toho druhého portálu, tak hádejte, kde se objevíme. Vytvoří se úplně nový portál a měl by se vytvořit někde na těch souřadnicích, kde jsme ho měli předtím. Což znamená, že tu máte jeden portál synchronizovaný s tím zeleným a tady ten druhý už stačí poté jenom zapálit tímto flint and steelem, který jsme se přinesli. A když se porteme zpátky, tak bychom se měli objevit v bodě A a vše by mělo fungovat jak má. To by bylo pro tento tutoriál ode mě vše. Já doufám. Kámo, tak to vůbec, tak kámo, tak tohle nerozumím úplně jako... Já řeknu Petrovi, a jde na dru. Koupit prostě se. Petrve, běž, pojď do... No ne, proč já bych si měl říkat, že ten... Nic, teda... Nic, nic. A počkej, no já jsem ještě něco dělal. A koukal jsem se na návod, jak se to udělá. Ale ten jako týpek, já jsem to od něj nepochytil, ale jestli bude fungovat to, co si teď myslím. Tak, okej. Já se ty čísla napíšu ne v overboardu, ale napíšu si, kde jsou tady. To znamená, dáme zase F3, bbb. Souřadnice. Už byly předtím. Ale že úplně. Tak tenhle papírek otočíme, dáme panové jest, takže minus 31, 72 a 69. What? Je to random teleportlo. Hej, tam je to teleport. Dobrý, Petrovi. Tak tady už jsme to je celku jedno. Už můžu zase letět k sobě. Okej, okej. I tady jsme nepoužili jednu raketku. Tak. Vlezu na nether portálu a chtěláme, jestli tohle bude fungovat, tak mluvíš. Haló. Tak, můžu mě to prosím teleportnout. Kámo, proč? Teleportnout, no. Dobrý, tak, minus 11, 54, 32. Tak, a já se dám lomeno gamen mode, spektátor. Zkusím na to doletět. Tady to dá dolů, to víc na tudy. 31. To tady tak pomalu. Aha. Tak. Tady přesně mám mít Petr na Netherportu, ale to mi nějak nevychází. Jako... Vůbec se v tom nevyznám, protože... Já bych si Netherportu ale aspoň našel, že já jsem na ní našel. Nevím jenom, kde je můj Netherportu, ale kde je Petr, to vůbec nevím.
Petrža, ej dáme panové počítač. No tak pane dáme. Ale teď se dáme, kde jsem já. A já že, to jsem já a kámo vyskyta. A nebo prostě si dáte kreativ, potom vám letíte a najdete. Ej, tam máme Petrdu, Petrdu, Petrdu. Je, tam máme Petrdu, ale jo, okej. Okay. Našel jsem sebe. A tady někdo by měl být teda na Petrda, tak jako. Tady jako... věc, co možná najít, tak tady někdo by měl být. Teďka nebo říkám najít najednou Petrdu, tak to je... kdy jobu, no. Tak kde se je, more? No. Teď by můžu najednou najít Petrdu. Hej, kámo, mi nedělejte tohle. Haló? Tyve, teď jsem tě viděl, kámo. Člověk, kde se on bydlí, ty vole? Já se mám Petr, ale on určitě na tom to, že ty vole. Ale lomeno gamma mode. Kreativ. Petr si to pak tady někam upraví, ale... tady si prosím kopasky. Hej Petr, to pak si to nějak upravíš, ale jo, teď mě to vůbec nezajímá. No, no, tak kámo, hele jo. Můžeme si dát teďka na soutěž tak. Já bydlím tady. Rio takovej kousek od sebe bydlíme. OK, dámy a pánové, jako tohle není jak se připravený, že aby jsme bydleli u sebe. Mě Rio bydlíme úplně random, všichni takhle kousek od sebe. Jinak prčičky, jinak kráty. OK, hele, dámy a pánové, jestli jsme takovej kousek od sebe, tak mega. OK, tak ještě o dva bloky. Takhle dva bloky. Uf, máme to, dámy a pánové, tady dáme vodu. A jo, tady voda být nemůže, no. Vložím tam třeba endstone takhle kolem. Můžu mít teď voda. Ej, to je strašný, že kdyby se tam fakt kouřilo, teda to je strašný. No. Slime. Slima. Blok, no, tak to je. Nejlepšího, ale tak... jak moc se budu houbat. Skoro nijak, kámo. Můžu napíšit přerovku, protože když držíte shift, mám tady dostalý pát, no. Můžu to vyzkoušet. Mám již tak feather falling milion, takže to jmenu gamma mode. Survival. To. A ona to ubírá. Ale to je to, co je tohle mě fakt nedá. Jo. Já bych se jako real stihnul. No a ono vlastně jak? Já tam napíšu...
máme problém, jak se tam potom dostávat nahoru, no. Tam dáme, pánové, trošku problém. A budeme muset... To budeme muset to, no, budeme tam muset dělat schody, tak ne, tam se mi nechce tady takhle dělat schody. Kámo, ne! Jako, víš to jak, oni ty schody budou muset být, no pak ty... To za to bude bylo prostě, no pak ty real, ono by to nemusel být takové. Udělali, tak. Nice, tady je to hodně na prd cesta, ale... A jestli to mohlo být i hůř. Mohlo být třeba... 1000 bloková. Tak a tady jedu se korot, běhnu, bam. Rež do pane věci tak, boom, a bohu se tady zapasnou. Ať ne, ještě je to aspoň trošku urychlený. Teď tak, o, kámo, to se zase nechtěl, ale... Kde stál, tam jsem bohužel stál. Protože jsem byl jednou menší, nevím. Survival a kliká se, a je to klikat, no co, já to se klikám, no co, ale. Jako toho sprintování si tady fakt neužiješ, no. Jdeš pořád a pořád jenom dál. Internet, nevím to co, ale já můžu dělat takhle. Jsem nahoře. Patereda. Pojď do nadru, už si můžu vyznat tu jaskrojku. Dobře se. Ahoj, daily good morning, ahoj. Ale vere. Dobře, potřebuji ukázat. Tady budu dělat tak. Tady budu dělat ice, ježiš, kubo. Tak. Máme stack ice. No to tam, co dává? Já, co jsem to dělá? Jo, aha! Když obrajte, jo? Hele, dáš. Já jsem použil už asi 100 postelí a pořád nic. Yeah, I'm just
to dělá? No, co to dělá? No, co to dělá? Au. Co to dělá? Moje cesta. Zde jsem odbouřává, ty vole. To komplikuje všechny plány. Tady ta drája, hej, to nemá žehna, tady by... Trošku se tady kopání, to tak, ale ta drája, tak si to tady zvednu tvoje část. Ok, no, ok. Ta drája nemusím si úplně zapalovat, ale dobře. Díky moc za to, že jsi mě zapálil. Můžeme hledat, ale nemá s tím hledat, já mu to asi nechám, když tak potom. Myslím si, že asi nic nenajde, ale tak dobře. Uj, kurč, proč mě házíš do toho vole? Mám jídlo. Dáš jednu postel. Jednu postel. Teda dáš jednu postel. Okay. Albert Chicago. Ty kolo. Au! Co máš? Haló? Miroslav, že mě zabijete, že jako nemá. Já jsem se nebral, jsem z toho moc, ale tak to uvidíme. Kolik máš ještě postele? Úplně tak už bych, ale kolik máš ještě postelí, Petrda? No, kolik máš ještě postelí? Teď to je
dostala v nedru, ale jakmile brzy nedrali, tak jsem to věděl. Už jsem to asi nevěděl. Možná to přijeli, kvůli tomu nedrajte. Kamu kolik potřebuješ toho zničit, abys měl nedrajt, no ne. Ale... já ti řeknu na to. Okay, bonus. Oh my god, lava. Perfect. A je po lávě. Okay. Fifuano. Máš nic. Kolik máš ještě tak celý? On má diametra, on má teda diametra, bože, ještě jedna. Ale úplně žám, úplně. Poslední. OK, dáme a pánové, poslední postel. Oh my god, ne. Okay. Někde psal, ne? Buď v klidu, já jsem byl asi 100, hele, já nemám ani jeden netherite, jo, takže buď v klidu. Takže my kopali nad mega velkým lávovým jezerem. Chtěli za cestu.
Dalibor. Pojď. Ne, kurňa ty demente! Cestu přes nadr dneska, takže je nice. A ještě kdo ještě neví, tak tady máme ještě jednoho člena serveru, co je to sem. No letě, to není to bedra, protože... Ještě já letím na špatnou stranu sem. Já nevím, jestli na to vystrčí raketky, protože on má strašně daleko, no ne úplně daleko. No, když jsem neměl elitru, tak to bylo hodně daleko. Tak bych to asi skoro mohl dojít. Já jsem, že to ještě na tomhle ostrově mělo by být, ne? LOL, další ten, hej. Já nevím, kde on přesně bydlí. Je to takhle real, ani nevím přesně, kde on jako přesně bydlí, ale do prci. No, jestli tady náhodou nehrál někde, víš, protože to je dost možný.
kámo, ale k němu je ta cesta fakt daleká. To je jedno, mě já to kašlu, mě nevystačí raketky. Dámy a pánové, ne, že bych vám to nechtěl ukázat, mě nevystačí raketky, když jdeme zpátky. Mě nevystačí raketky a to znamená velký špatný. Letíme zpátky. Mám poslední raketku. Prosím, jestli to doladím, tak budu plán. Pojď. Ne, počkej, proč já jsem se tady ohlížel, tady to si zde. Ale divný si kde se, aby si sem doletěl. Jezdu, už byl takový kousek, aha. Já se budu, že se jich zbavím. Tak, abych se jich zbavil. Dobře, tak. Tady si máme štěst tak, takže to je úplně v pohodě. Jsi tam, mandate, okej, ale. To bylo standard. Tady si na chvilku půjdu na jedru. A co něco udělat, protože víte, jak prostě. Tak, aby nezadrhávali, že tak. No počkejte, jdeme nahoru. Ejda, já to vyletím už mají nahoru. Dobře, nahoru. To není dobrý nápad. Dobře, Jestli je to tam. Tak. Ještě bych tady možná uklidil nadr, takže uklidíme nadr, protože tohle je fakt takový bordel. Asi to ani nebudu sbírat, že tady prostě podkopu. Hle, sorry pan Piglen, ale asi budete další. Tak obvyklen. Dobrý, ale jako je tady fakt hodně bordel, jako co jsme tady stavili, jo. Tam nejvíc mi štve tady ten most, protože Petr tady stavil most. Jako vůbec ani nevím kam, prostě někam stavil most. No a stavil most a co si budem povídat, já jsem furt říkal, že nestaví, že já ani nevím, že tam to Rio chtěl stavět. On furt někde, že už budem, jako kam to chtěl stavět. Já nevím, kam to chtěl stavět, ale jedno. Takže já jsem pode mnou se podkopu a pružinka nahoru, takhle, ok, to jsem se to nepomohl, protože jsem nevím, že jsem to půjdu asi trošku, protože je tolik bordel, že to není možný, že jdeme jako ještě těžit, no.
teď to tady vypadá líp, když se kouknete tady, když se kouknete tam nahoru, nebo ne nahoru, ale... Aha, aha, už vím, proč tady bylo odstavený. A bylo to dobře. Já to jsem kadu uhudí. O ne, já jsem mě hitnul, kámo. A mám půl hápa, no výborně. Jdej. Oni po mě přijadou, aha, já si musím zabít. Dobře, hezkejte. Jo, tak štípl na pidlina. Zlo, tady se schodu. Já to podporu, prostě tam nic nemá. Oši, tady pak tady musíme postavit schody, protože nic tam jinak nedostanou. Já zrovna napsal lomeno, kdo... Dobrý, ještě jste mě zabili, tyhle, jako... Černý dárko ukradl, no, tak když jsem se mě vzal. Já to lívnul. Tady jdeme, tady jdeme. O ne, láska, já jsem dneska mám umřel. Tak jsem skočil. Dobré. A tohle už můžu rozjít. Jako fakt tady je tolik bordelů. To půjde pryč, podívejte se, tady další. Mám golden helm, dobrý, to je zase tady. What? Prvně, hoši do... Hoši, ale... Ale už. Mám už jen mnou lepší. Já už jsem to stejně nějak dostanu, protože oni prostě... Ne, prostě oni zase jsem... Jajk! Kam dělaj? Dej tu fire rockerku. Tak se nahoře. Jako v tom nedru třeba, kde nás to prostě nezajímalo, ale jsme stavěli. Tam si jdu, tak to nám bylo celkem jedno. A kamo. Nebo, kamo, já se vám hned budu věnovat. Nebo z koblu, no, protože koblu jsme taky měli hafo hodně, takže... Dřeva mají kdo dostavit, protože dřeva já třeba nemám nikdo dostavit, prostě... Dřeva fakt není nikdy v životě, já nikdy v životě neměl... Tolik dřeva, že jsem mohl říct, mám hodně dřeva, no jako jo, jednou vlastně. Že jsem si chytnul dřevo. O, no dobrý, no to... O ne, já jsem spadl. Dobrý. Můj zabij, prosím. A dobrý. Vydarilo se tady rozdíl na ní. Teleport.
jsem jen málem nedovedl hitnout. Proč jsme nestavili z toho medreku, to bych to tady možná aj nechal. Ale ne, prostě budeme stavit úplně z největších voloven. Na nohle. Tak já bych fakt nechtěl mít takovej nether, takže... Tak. Tak. Pozdravujeme, pánové, tady to už utnu a jestli se vám streamujete, like, odběr a srdčí do dalšího videa a zatím zdarek párek, jo, čau. Já zvolu asi, že to bylo tak narychlo, ale fakt je už teď to, už nevím, jako musel, ale prostě čau.